5, všichni lidi, top 10, fejmonci, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je s pětkou nejšílenějších prodejních automatů na světě. Ještě předtím vás ale zveme na náš Instagram do dvou minut, kde se můžete podívat i do zákulisí našeho týmu. Házíme tam nové postřehy, nápady na další díly a ukazujeme, kdo vlastně jsme. Teď už ale první z nejšílenějších prodejních automatů na světě. Jako je čínský automat na živé krabi. Živočich se v tomhle automatu udržuje při teplotě 5 stupňů Celsia. Právě tahle teplota je totiž udržuje ve stavu hibernace. Pořádně ožijí až při vyndání ze speciální plastové krabičky. V popisu u automatu se uvádí, že všichni kraby jsou čerství a pokud by byl náhodou některý po vyndání z krabičky mrtvý, slibují provozovatelé, že dotyčný dostane 3 další kraby zdarma. Mimochodem, cena jednoho kraba začíná na 90 korunách. Automat na zlato najdete v Abu Dhabi a můžete si v něm opravdu hotovost vyměnit za ryzí zlato. Navolíte si, kolik gramů zlata chcete dostat a v jaké formě. Vložíte požadovaný obnos a zlatá, dejme tomu cihlička, je vaše. Automat na příběhy. Tenhle geniální nápad je postavený na myšlence autorů, že lidé málo čtou a má jim to zkrátit cestování v londýnském metru. Za menší poplatek vám proto nějakou kvalitní čerbu nabídne. Můžete si vybrat, jestli budete chtít povídku na 1, 3 nebo 5 minut. Dlouhou etiketu s příhodou pak můžete vyhodit nebo někomu darovat. Automat na auta najdete v Singapuru, ale taky třeba v Texasu. Stačí si pořídit obří minci za příslušný poplatek, vybrat si typ auta, vhodit minci a do dvou minut je kára před váma. Na podobné bázi funguje i v Číně automat na půjčování aut, ovšem ten pracuje přes aplikaci s vaší selfie fotkou, na kterou se auto po skenování vašeho obličeje půjčí. Automat na použité kalhotky. Tenhle vynález se proslavil hlavně v Japonsku. Některé slečny se pak prodáváním kalhotek do takových automatů živily. Spodní prádlo, které si sundali, dali rovnou do vzduchotěsného pytlíku, který si otevřel až zákazník. Postupem času některé z automatů vydávaly jen kalhotky, co měly jako použité vypadat. Tak, který automat vám přijde jako nejvíc postavený na hlavu? Napište do komentáře, přidejte like a jestli nechcete prošvihnout další topovou dvouminutovku, nezapomeňte na odběr se zvonkem. Díky za to a zase pozítří. Adios amigos. Čus.